Jedem, prdele. No, klasicky miďák do piči. Je to úplně jasný. Nejzadu na B. Máš... B apy, slyším stepy. B, steps. Je na sajtu jeden. Vináčku, vole. Bombou? Nevím. Nevidím. Bombou, no. Ok, běžím. Mám to plantnul, vole. Jo. Tak začni hrát do prdele. Are you serious right now, bro? Tak ten oranžový je dobrý, vole. No tak já budu chodit píčo na Ačko, vole, když budeš ty sem rotovat na A, vole. Když píčo všichni šli na B a potom se rozmyslel, že tam nakonec nejdou, tak jsem tam byl nakonec sám, vole. Myslím, že to je úplně bot vyjebaný. To je farm bot. Na midu 2 Jsi short. postižený. Půjdu na B asi. Short furt. Vyplo na shortu. Apika má 1 HP. Nice. Že prej nevyhrám to kolo, ty kokot. Kolik jsi mu dal? 96? Co? Kolik jsi mu dal? 96 ve 4. To pičo. Stačí ho polechtat po koulích, no? Vypni technickou pauzu, more. Ale vadí, že budeš ve videjku, ne? Vadí, to zaplatíš, jej. No jo, zaplatím ti. 100 euro. Jo. Koupím ti možná tak 3 balení mirint, až pojedeme na tu chatu, vole. Tak jo. Takže, vole, si vyjedeme takzvaně na degustační jízdu. Bez alkoholu, samozřejmě. Jsi degustační jízda. Smokou mid, flashou mid. Ale nikdo na midu zatím. Možná under. Jeden flash, stop midu. Možná under slyším. Co tam 2 na top midu do... Under. Byl tam ještě jeden, možná půjde na B. Ten poslední, ne, Vipo? No neměl Vipo, ne? Měl Deagle nebo něco. Nevím. Kamo, ten žlutý to trolí. Ten nemá damage, to jedno se afkuje, nebo ne? Nevím, na to mi jdu zatím nic. Máš něco na A? Mačko. Jo? Koukám ti... Koukám ti palác. Oni to rotnou na B, kámo, ti říkám, pičo. No ale jsou tam 2 a nemají bombu zatím. Byl v pitu. No já tam nepůjdu zatím. Jsme 4. Nice. Flash mid. Flashu to. No, pičo, to je timing, ty kokot. Máš v okně Vipo. Dobře. To be? Nice. Neviděl jsem to v klidu. Dobře. Jdeš si pro ace takzvaně. Nice. Stop plant bylo dobře, ne? On ti půjde z CT podle mě, kámo. Že tě jenom obchází. Ale já nevím. Co říkám, vole? Nestíhám. Nestíháš to. GG. O sekundu. No. Ho. Když začala hrát hudba, WTF?
Já jsem taky slyšel, no. Nic, tak dobrý nic, vole, dostali jsme... 0,3. Ty pičo, no. Dobrý lucky, vole. Máš aim z DZ, pičo. Co jinýho? Flash A, jenom flash A. Druhý flash A. Smokli mi schody. Jde ti. Wait for me, green. Kamo, to je globál, na něm nemusíš mluvit. No. Smokli mi. Nevidím. Kam 100 flashů na midu, ty pičo. Já mám smoknutý, vole. Ty čuráku! Pičo, však tě šel dát, ty kokot, jsem se posral málem. Jasný, pičo. Vyžer, vem všechny, more. Ani tam trolí typek s brokou. Vyjebanec. To na videjko prostě hraju špatně, chápeš? Jasně, tak ty si dolietal, ty mentol. Já jsem si nechtěl strapnit. Ty si dolietal, ty mentol. Hej, nebuď drzej na chlapa s quaderem. Co dělá tady ten Mowgli, kurva, jako ale? Srdíčko, nebo? Má rád lásku. On je slepej, on je slepej! Pičo. You are Mongol. Arfak. Já jsem se granát do držky kvůli tobě. Ještě 2 granáty. Takže ty seš k hovnu. Ty seš k hovnu. Pičo. Kurva! Kolik mají těch pičo smouků, vole? Je Franta Sahula, ty vole. Mhm. Pičo! Ale more, pojďte to vyhrát. Já. Musíte najíst. A už ti to přišlo? On je dement, ten žlutej. Navařit potřebuje, že? Mentol. Tečka je moje strana prostě, kámo, za CTčka neumím hrát. Jasně no. Ne, fakt, kámo, já za Tčka. Ty seš humpolecký papež, ty pičo. Čum, jo? Na ty Ferrari piky na tom, jo? Na midu, čum, jo? Na tom midu jeden. Já dostávám pre-fire, ty pičo. Jdu do piči. Jsem dostal full granát do držky, ty kokot! Hey guys, stop pushing, OK? No, vyřešil jsem to. Yes, you orange. Stop pushing, OK? Jebu, je tam bomba, náčku. Mhm. On zapl, ne, do piče. To nedá ti nož z hlavy. Pičo, tam je Vipo! Myslím, že má kalach, ty kokot. Když to vyhraje pičo, tak přisám, že já jsem fakt kokot. Kam se kouká, kam se kouká? Kamo, je hluchý, ty... Are you serious right now, bro? Jdu do piči. Jsem dostal full granát do držky! Vypípej to, díky. Nic, příští video ze Stratym, vole. Hej lidičky, jo, za 100 lajků další video s Boutym. Tak za 100 lajků video v DayZku. Co se s námi jdu? Jo? Jako každé kolo. Flashuj ten mid. Nemám flashet! To jsem to pobotil, no. A jeden malou. Kon pušou. Lakes, fakt, ty pič... Dobře tě vyžral. Bohužel prostě chápeš, že mě ale Monkey dá vždycky hlavu. No. A je tady obkastuje. Monkey flip, ty... Kam to hodil? Hlavy už. Kam to hodil? Ježišmarja. Kam kdo by si kopl ČZ tu dobrovolně?
jsme tančili s démonem. A Candy Apple, vole. Hoď mi ho. Nedám. Dělej Uklidni se, vole, ty prase. Tady tam kolo jdu pryč. Na chvilku. Hej chat, jo? 100 lajků. Pak sdílejte to video a budu další videa s takovýma lidma, jako je Bouty a ostatní, OK? OK? Budu další takový videjka. Underwood. Stairs. OK, guys. Going B, OK? Push B. Prohráváte jenom? No a ty jsi přežil hlavně kolo, pičo, což nechápu. Na spawnu? Jo. Super, no, proto nemám prachy. Ten zápl, kámo. Jako monkey, no. Tak se ho vymrdá. Dej zbraň short. Na shotu. Buď schovaný. Tak ne no. Tam byl zase. A máš to plantnuty na shortu do piči, jo. Dobře, vole. Extrém to CSko. Jdeš na mid? Jdu. To kempy ty za smok, pičo. Bude u rampy jeden. Jako name tag Kalašníkov 47. A co si budeš vařit na oběd? Tam asi jakoby hrát se s kuřecím, no. Ty čo, nechceš mi taky uvařit? A dáme ještě jednu, ne? No zapomeň. Ty vole, hra. Jebana. Dostal jsem granát do držky do prdele. Tak ho koupím DayZ a naučíš mě DayZ. Ty žiješ hodně v Lego světě. Jako jo. Co mi dávají, ale chápeš, ve skoku jsem dostal one tap. Je ta MK, pičo. Dávám, zapínám monitor, vole. Guys, go B, rush B. Nechceš mi dát If you VIPko na stop, you are streamu? gay, okay, understand. Nechceš mi dát VIPko na streamu? Jo, zaplať. Kolik? Go B, pusy. Kolik? 50 gifted. Go, kurva. Já jsem říkal, že začínám hrát do piči. To díky mě vybuzny. To vypípej, Kámo, vypípej to. jsem začal koulovat. No a já jsem začal hrát. To je fakt bot, ty Jdu do piči. Jsem dostal full granát do držky. Nice, kurva, guys, one more round. Nice, kurva, guys. Myslím, že tě rozumím, no. Ne, kámo. Piče, kámo, brokovnice teplá, pičo, buzerant. Na Kde? schodech. Na schodech? Nevidím hovno! Go fast, guys, you need to play fast. They are full shock, just go, guys. Take bomb, plant. Take connector control, jungle control, go. Yellow, help, stairs, yellow, left. Hide. Pre fire. Bro, too slow. Go guys, I lurk. Ubral jsem polovině našemu týmu, sorry.
Kitchen smoke. Pičo, to byl smoke za hovno. No a mám 16 zápek, zase jsem... Já jsem dostal přes smoke kitchen. Máš tam v kychni 2. Dobrý. Nic, No. kamoško, já si jdu udělat tu chálku, takže thank you very much. Thank you very much, já děkuju za hru. Uvidíme se na No streamu. problemo. Yes, jdu. Čau, čau, čau. Čau, čau, čau. Takže jak jste slyšeli Boutyho, jo? Za 100 lajčíků další videjko s Boutym, takže nezapomeňte lajkovat, sdílet, odebírat. A mějte se u dalšího videa. Čauky. So turn it over,